Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dneska bude opět speciální video z dovolené, kterou jsme trávili na Lipně. 21. srpna 2019 byl poslední datum, kdy jste se mohli projet z Lipna nad Vltavou do vyššího Brodu takzvaným vagónem jménem Dakar. Tento vlak táhla lokomotiva řady 210, neboli Jezevec, neboli také Žehlička. Její sestra řada 110 jezdí na stejnosměrné soustavě, zejména v Praze. A nyní tedy si povíme něco k historii této trati a přitom budete sledovat záběry pořízené z paluby vlaku. Příjemný zážitek. Železniční trať Rybník Lipno nad Vltavou v jízdním řádu pro cestující je označená číslem 195, je jednokolejná elektrifikovaná trať vedoucí údolím Vltavy z Rybníka přes vyšší Brod do Lipna nad Vltavou. Původně trať vznikla zejména pro obsluhu rozsáhlého areálu papíren v Loučovicích a zlepšení dopravního spojení v údolí Vltavy. Proti Tábor v Bechyně šlo o druhou trať s elektrickým provozem v českých zemích. Otevřena byla roku 1911. V 50. letech v souvislosti se stavbou Lipenské přehrady zaniklo původní nádraží v Lipně nad Vltavou a nové vyrostlo na levém vltavském břehu. Zároveň bylo napájecí napětí na trati zvýšeno z původních 1280 W na 1500 W. Roku 1958 dodala plzeňská Škoda toho času pod názvem závody V.I. Lenina nové elektrické lokomotivy řady E422-0. Které umožnily odstavení starých vozidel a zvýšily objem přeprav. Další nové lokomotivy přišly ze stejného závodu v roce 1973 pod označením E426-0. Po dokončení elektrifikace trati České Budějovice Sumerau střídavou soustavou 25 kV 50 Hz bylo rozhodnuto stejným systém zavést i na trati do Lipna. Poslední stejnosměrné vlaky v úseku Rybník Vyšší Brod projeli v říjnu 2003 a poté začala rekonstrukce trati na zcela nový napájecí systém. Otevřena byla 17. června 2005. V roce 1990 na trati postupně klesal objem nákladní dopravy a do popředí se dostala zejména rekreační doprava. Díky vyhledávané vodácké a turistické oblasti v okolí Vyššího Brodu. V letní sezóně jsou tak vlaky posilovány a vedeny elektrickými lokomotivami. V zimním období jsou nahrazeny úspornějšími motorovými jednotkami.